Strana 5, cvičení 6, přečteme si zadání. Všechna zadaná čísla zvětšete nebo zmenšete. Dle zadání sloupeček A čísla zvětšete o jednu. Takže to už si myslím, že zvládneme společně. Takže já vám vždycky dám chviličku čas a vy budete zvětšovat o jednu a já to za chvíli potom budu zapisovat. Takže zvětšete o jednu. 800 001. 890 devadesát tisíc jedna, osmset tři tisíc jedna, osmset tři tisíc pětset jedna, tisíc pětset šedesát jedna.

především tady těch posledních dvou. Dobře, pokračujeme dál. Zvětšujte o 100. 800 000. 100. 890 100. 893 100. Pozor,

osm set devadesát jedna tisíc pozor osm devadesát čtyři tisíc osm devadesát čtyři tisíc pět set osm devadesát čtyři tisíc pět šedesát a 894 564, takže zase řešení, tady to máme, dobře. Tak a teďka jdeme zvětšovat o 10 tisíc a potom o 100 tisíc. Tak chviličku počkám, 810 tisíc, pozor.

900, 564. Tak, o 100 000, to bude rychle. 900 000, 990 000. nespěchám. 993 tisíc, 993 500 a ještě dva. 993 560, tady jsem zapomněl nulu. 993 564. Tak řešení, tady to máme správně. Tak tohleto byla část, která se zabývala zvětšováním, takže toto video teďka přerušíme a vy si můžete pustit další video, které, bude, z, které se bude zabývat zmenšováním.